První čtvrtina nám šla dobře. Měli jsme dobrý layupy třeba, nebo jako šoupáky. Druhá čtvrtina, ta šla taky dobře, jenom jsme nezvládali ten press od nich. A pak se to prostě zvrtlo, to druhá polovina zápasu. Klasický zápas jsme začali dobře, měli jsme dobrý vstup. Dokonce první čtvrtinu jsme vedli 8 bodů, takže za mě je paráda. Bohužel u nás je takovým zvykem, v druhé polovině prostě nastal výpadek, ale jakože absolutní. Většina kluků, ne všichni, ale většina se prostě zhroutili, začali dělat chyby, úplně základní chyby. Začali do přívozu nás zdvojovali, my jsme nebyli schopni vyvést míč za polovinu. Bohužel takové chyby nás stály další vítězství, ale víme, co jsme dělali špatně, zase na tom zapracujeme a posuneme se dál. To byl dobrý meč, na počátku přehrávali jsme, ale později dali jsme rady i vyhráli jsme meč. Tak jak Boris powiedział na początku, ciężko nam szło, pierwsza kwarta była słaba, dużo błędów, dużo strat. Pewnie wynikało to trochę, że wczoraj zagraliśmy dwa mocne mecze, więc musieliśmy się dzisiaj rozkręcić, jednak z każdą minutę graliśmy coraz lepiej. No i końcówka też była bardzo dobra w naszym wykonaniu. Pewnie wygraliśmy i teraz czekamy na następny mecz.